Vznik PlayStationu do 3 minut. Píše se rok 1984. Společnost Sony tehdy nemá s herním průmyslem nic společného. Je to technologický gigant zaměřený na elektroniku, hudbu a audiosystémy. Hry považuje spíš za okrajovou zábavu. Jenže jeden z jejich inženýrů má jiný názor. Jmenuje se Ken Kutaragi. Doma si všimne, že japonská konzole Famicom má velmi omezený zvukový projev. Rozhodne se s tím něco udělat. A potají navrhne výrazně výkonnější zvukový čip, který následně nabídne Nintendo, které jej použije pro svou novou konzoli. Spolupráce probíhá v tichosti, vedení Sony o ničem netuší. Když se tajemství provalí, vypukne v centrále Sony panika. Kutaragi mu hrozí vyhazov, ale tehdejší prezident Norio Oga v jeho práci rozpozná potenciál. Místo trestu mu nabídne ochranu a stane se jeho mentorem. Úspěch zvukového čipu otevře dveře k dalším plánům. V roce 1988 Sony a Nintendo začínají společně pracovat na novém projektu. Rozšíření Super Nintendo o mechaniku, díky které by se videohry mohly načítat z optických disků. Ty představují technologickou novinku s obrovskou výhodou. Dokážou pojmout mnohem víc dat než klasické kartridže. Vývojáři mohou tvořit rozsáhlejší hry, lepší hudbu i propracovaná videa. Kutaragi věří, že CD je budoucnost her. Jenže v létě roku 1991 přichází obrat, který nikdo nečekal. Na veletrhu CES má Nintendo oznámit pokračování spolupráce se Sony. Místo toho veřejně prohlásí, že se spojení ruší a novým partnerem bude Philips. Pro Sony je to šok, který otřese celou firmou. Projekt, na kterém roky pracovali, je zničen. Sony stojí na rozcestí, buď se z herního světa stáhne, nebo se pustí do boje na vlastní pěst. Ken Kutaragi přesvědčuje vedení, že je to šance, která se nemusí znovu opakovat. Po dlouhých debatách dostane jeho tým zelenou a Sony začne vyvíjet svou první samostatnou herní konzoli. Ta dostala jednoduché jméno PlayStation. Tento název sice měla už dávno registrovaný společnost Yamaha, ale vedení Sony jej odkoupilo. Cíl je jasný: vytvořit moderní zařízení zaměřené na 3D grafiku, využívající CD jako hlavní médium. Konzole má být přístupná vývojářům a nabídnout výkon, který konkurence na kartridžích nemá šanci dorovnat. V prosinci 1994 byla konzole uvedena na japonský trh. O rok později následovala Severní Amerika a Evropa. PlayStation si rychle získal pozornost vývojářů díky snadnějšímu programování a nižším nákladům na výrobu her. Brzy se objevily tituly jako závodní série Ridge Racer, bojovky Tekken, epické RPG Final Fantasy VII a také ikony jako Crash Bandicoot a Gran Turismo. Mnohé z těchto her definovaly, jak bude herní průmysl vypadat v následujících letech.